Opakování, sčítání a odčítání, strana 6, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte výsledky, které jsou menší než 70. Takže to si ještě zakroužkuji, abych na to potom nezapomněl. Tak, mám vypočítat, ale pozor, opět to nejsou příklady jenom na. Sčítání anebo očítání, ale máme tady jednotky. Pojďme si je připomenout. Toto je, nebo jsou, milimetry, zde jsou decimetry, a zde jsou centimetry. Takže milimetry, decimetry, centimetry. Hm, Odkaď to známe? Měření délky. Ano, když měříme délku prkna, sešitu, nebo čeho, lavice, tabule. Výborně. Takže z každého sloupečku něco. 66 mm plus 4 mm rovná se, tohle nám pomůže, rovná se kolik? 70, ale jsou tu jednotky milimetrů. Tak do rámečku se mi to nevešlo, nevadí. Sloupeček B, ukázka 50 decimetrů minus 6 decimetrů, rovná se. Pomůžeme, dostáváme se do předcházející desítky, 40, ano, 4. A nezapomeneme na jednotky decimetry. Ještě z třetího sloupečku 88 cm plus 2 cm, rovná se. Tohle mi pomůže. Ano, další desítka, celá 90 cm. Tak, ukázky a ještě menší než 70 a všechny výsledky. Takže z toho, co jsem vypočítal, bych zakrouškoval pouze výsledek 44 decimetry. Podíváme se na řešení. Ano, je to tak. Budeme toho mít ještě hodně zakroužkovaného, až vypočítáte celé cvičení, a já si myslím, že se vám to zdárně podaří.